jmenuji se Jiří Martínek a pracuji nebo zároveň studuju na katedře informatiky a výpočetní techniky. A v současné době se věnujeme, nebo ta naše skupina se věnuje zpracování přirozeného jazyka. Řešíme i na katedře nějaké projekty s tím související, případně i zpracování obrázků, map a podobně. A i poslední dobou zajímavé projekty s historickými dokumenty. Já jsem nešel na střední školu na gymnázium, ale na průmyslovou střední školu, elektrotechnickou tady v Plzni na Slovanech. A pak to nějak jakoby přirozeně vyplynulo, jo, protože tam bylo vlastně zaměření IT, technický, takže matika, fyzika tam byla taky. A v podstatě ta fakulta aplikovaných věd tady byla asi jasná volba. A já si myslím, že i teď, i před lety, když jsem se rozhodoval, Fafka má jako svoji kvalitu. Jo, co se týče těchto technických oborů, já si myslím, že patří ke špičce v České republice. A tak aktuálně, jak jsem říkal, na projektech týkající se, dejme tomu, zpracování historických dokumentů a map, což vlastně v dnešní době je celkem zajímavá záležitost, protože spousta, řekněme, archivních dokumentů existuje třeba jenom v nějaký psan podobě a dělají se z toho různé skeny a ty je potom potřeba zpracovat a díky tomu se těm archivářům jakoby strašně usnadní práce. A ty historické dokumenty by se daly rozdělit zhruba do dvou kategorií. Jsou to mapy, které se zase zpracují nějakým způsobem, že se tam hledají nějaké příklad hranice, případně nějaké legendy a různě. Podstatnou částí našich těch archivních historických dokumentů jsou noviny historické, konec 19. století. A ty my právě rozpoznáváme a ten rozpoznan text pak podle zadání většinou se v tom vyhledává, protože v obrázkách nejde nějakým rozumným způsobem vyhledávat text, tak se to právě převádí do té textové podoby a v tom se vyhledá. Můžu vzpomenout, myslím si, jeden nebo dva, teď si už nejsem jistý, v bakalářském studiu, kde vyloženě byly schůzky s nějakými externími zadavateli a v podstatě oni zadávali nějakou práci, nějakou semestrální a vždycky se vytvořil tým lidí a ty to řešili. Jo. A vlastně veškerá komunikace probíhala právě s tím člověkem, zadavatelem externím a v podstatě zápočet byl za to, že ten zadavatel externí byl v podstatě spokojený a napsal nějaké hodnocení. Takže dá se říct, že ano, tohle se dotklo jako celkem té jako hodně praktické části. Jinak jako v tom bakalářském studiu jsou to vlastně v začátku jenom základní předměty. No. Co se týče těch řekněme praxí nebo brigád v rámci studia, tam jsem to omezil většinou jenom na prázdniny a na plný úvazek jsem vždycky byl student, protože jsem vlastně i viděl to své okolí a dost často se stávalo, že když ty studenti jako pracovali při práci, tak často docházelo, že prostě ty předměty nedávali a museli si prodloužit studium, takže já jsem touhle cestou jít nechtěl a byl jsem na plný úvazek jako student. Co se týče toho oboru, rovnou jsem šel na informatiku, bakalářské studium a navazující. Takže takový ten mainstream, co tady Fakulta aplikovaných věd nabízí. Těžko říct, ono, jestli myslíte třeba jako konkrétně studenty, dost často i vlastně za nás a i teď existují jakoby studijní, dejme tomu, skupiny a ty spolu nějak jako v rámci té skupiny ti lidi spolupracují, což je i někdy vidět, že prostě lidi chodí po skupinkách i pracují třeba na semestrálních pracech a to si myslím, že je jakoby důležitý, jo, protože sám člověk málo co jakoby dokáže, já taky jako jsem tam, kde jsem díky tomu, že jsme prostě měli silnou studijní skupinu a prostě jsme si pomáhali. Já si myslím, že to tam i u těch faváků teďka je. Asi svoje pracovní místo, tam musíte chodit každý den a musí tam člověk chodit rád, aby ho to bavilo. Jinak rád hraju ping-pong tady. Nacházíme se právě
v jedním asi z největších přednáškoven tady v budově, kde vlastně probíhají většinou ty největší předměty, protože to má největší kapacity, a ještě vlastně naproti druhá o trošku menší. Tak já to mám rád celkem, já jsem se tu narodil, mám to rád doma, okolí domova, a chodil jsem na hokej hodně, hrozně rád, takže zimní stadion.